Jajdám. No, to je normální tvrdý jajdám vlastně. Ale to je zase taková ta pojivá vrstva. Ten sýr se zase rozpeče a vlastně celou tu směs nám tmelí. A na to zběračka vyšlenou romáčky. No je to takový patlámo. Je to vypadá trošku jako pizza za syrova. No. Tak máme lepivý povrch a na něj nudle. Ano. Ono to pořadí těch vrstev je asi možná i předmětem třeba improvizace. Myslím si, že třeba které recepty to řeší různě. Čili Petr Dvorský teď dal na nudle v té druhé vrstvě trochu bešamelu, vydává masovou směs.